Jihočeský vědecko-technický park je už dlouhá léta nositelem takzvané regionální inovační strategie kraje. Z toho pramení i dlouhodobá spolupráce právě s Jihočeským krajem. Jedním ze společných projektů je i dotační program na podporu energetiky v regionu. Energetika jako taková je totiž jedním z pilířů zmíněné regionální inovační strategie. My jsme tenhle program připravili vlastně v souvislosti s přechodem na novou energetiku. Dneska je řada municipalit, obcí, měst postavena před to, že musí přemýšlet, jaké zdroje budou do budoucna využívat, jestli to budou fotovoltaiky a jak budou ty zdroje kombinovat a také jestli budou třeba tu energii ukládat, jak ji potom budou využívat ve svých zařízeních. A protože ne všichni se v tom orientují, tak jsme chtěli, aby měli možnost získat poradenství v podstatě téměř zadarmo, tak aby jim někdo z odborníků řekl, co je pro tu municipalitu nejvhodnější, jaká kombinace těch zdrojů, s čím mají na trhu počítat, protože často vlastně ty města vedou lidé, kteří se v tom přirozeně neorientují, není to jejich téma a to je podstatou vlastně těch našich voucherů. Asistenční voucher je v podstatě částka, o kterou si žádá ten žadatel do toho programu a my mu ji poskytneme na přípravu strategického projektu. Výstupem toho projektu bude buď podaná žádost do nějakého konkrétního dotačního programu, anebo zpracovaná studie proveditelnosti, což je druhá forma výstupu akceptovatelná a ta studie sama o sobě řeší nějakou konkrétní situaci toho žadatele nebo v té lokalitě, kde ten žadatel se vyskytuje. Dotační program je vyhlášen od dubna tohoto roku. Od 13. května je pak možné předkládat žádosti. Na realizaci daného projektu má pak žadatel čas do září roku 2025. Typicky předpokládáme, že se bude jednat o projekty, kde žadatelem může být například obec, svazek obcí nebo nějaké uskupení obcí, které budou například řešit otázky komunitní energetiky. Znamená to například, že se řeší v té obci uspořádání budoucích toků v energetice, využití zdrojů, které v té oblasti tam mají a zapojení třeba podnikatelských subjektů nebo výzkumných organizací do těch projektů. To je určitě důležité také téma. Samotné podání žádosti není nijak složité. Probíhá v klasickém režimu dotačních titulů Jihočeského kraje, které řada žadatelů běžně využívá. Jsou tam některá specifika samozřejmě tím, že je to v oblasti energetiky, tak je tam potřeba nějaké posouzení energetického specialisty. My v rámci týmu Jihočeského vědecko-technického parku máme kolegu, který je právě na tuhletu práci nebo spolupráci s žadateli vyčleněn a s ním se bude komunikovat, konzultovat ten konkrétní projektový záměr a mimo jiné je teda potřeba doložit i stanovisko tohoto RIS3 developera, což je ten název jeho pozice, jako přílohu k té žádosti. Detailní informace se dozvíte buď na stránkách Jihočeského kraje v sekci dotace nebo na webovkách Jihočeského vědecko-technického parku. Petr Studenovský, Jihočeská televize.